Zvoní, ano, to je rozboja. To je rozboja, nemáš jako zvonění. To zvoní ho na to má. Takže to máš na to. Nevím, já jsem pak ničím nevěděl. Tak rozboja, tak připadá, že pak je to víc. Když nejkváčí zvoní na to pevnou zboja. To by minimálně 3 tyhle více. Tak nemůžu první věcí jsou to je průsledek jako prvnou let, to se děje? Bylo trčí? Tak to bude opátný. Tam jsem se pečel, kdybych viděl, tak to bude mít to. Hovězí pupek. Hovězí pupek. Na červeném víně. To červené thajské kary. Jaké? Thajské červené kary s prosím mlékem pochopitelně, k tomu vlastně salát z leči a z koriandru, je tam hovězí pupek, který je vařený metodou sous, to znamená, že ten hovězí pupek vaříme 12 hodin při 56 stupních a potom to vlastně upečeme. A jasmínová rýže. A hlavně kary pastu si vyrábíme vlastní nekupujeme. Používáme jenom čerstvý suroviny, zemlé víně a rozepřeme na pastu. A jaké víno k tomu? Takový dobrý víno. Tady Pinot Noir ročník 2011. Ten by k tomu mohl pasovat. Ano. Zdá se. Tak to vyzkoušíme.